Víš, co je hustý? Ty jsi buď černý. Musíš No, víc ke jo. mně volat, aby na tebe šlo světlo. Fočus. Já jsem Ďábel a vítám vás svého nového videa. Tentokrát to nebudu sám, ale budu to tady s bratrem. Čus. A to je asi první video, co spolu začíme. Ne, ještě jsme točili sketch. Myslím, a asi víc videí spolu nemáme. Teď si nejsem jistý. Ale asi ne. To je jedno. A co budeme točit? Řekni nám. Budeme točit němčina versus ruština. Jelikož já už teďka čtvrtým rokem, myslím. Třetí. Dík. Třetím rokem, protože jsem v devíce a začíná se v sedmičce. Takže jelikož já třetím rokem chodím na němčinu, tak vím velký kulový. Sice bych to měl vědět hodně, jo, za ty 3 roky, ale vím velký kulový. A brácha je v sedmičce, takže on chodí teprve první rok na ruštinu a ví víc jak já celý 3 roky na němčině. Takže jako trošku divný, no. A o co bude v tomto videu, tak půjde o to, že brácha, jelikož Rusák má 3 slovíčka, já, jelikož Němec, mám taky 3 slovíčka, on má ruský a německý, musím to tak nějak říkat, kdybyste to nepochopili. A já řeknu to německý slovíčko a on bude zkusí hádat, jaký to je prostě slovo, jako kdyby, co to znamená. On mi pak řekne ruský a já budu hádat, co to znamená. No nic, nemá to nějak cenu okecávat a můžeme jít na první slovíčko. Ovoši. Držu mu. Ještě chci říct, že pokud to řekneme blbě nebo tak, takže to mě omluvte, většinou to budu říkat já, protože já jsem úplně to jedno, ale to snad se nějak přežije a překlosne, takže pohoda. Můžeš. Ovoši. To je ovoce. To není ovoce? Ovoši. Zelenina. Protože úplně ovoši jako ovoce, chápete, ne? Hej. To je hodně špatné. Nebo oni, vy máte nějak v ruštině židli jako stůl a stůl jako židli, ne? Stol je židle a stůl je židle a stol je stůl. To je blbost, že? Ale to je jedno, teďka se buď úplně nejvíc trapnil, anebo prostě jsi nejvíc frér, jo? Takže buď to nebo to. Takže moje další první slovíčko je taky typický, to ví i Mara, které je na ruštině, jo? Když už jsem ho zmínil, tak vám dám jeho odkaz do popisku videa. Ale slovíčko moje je šnícl. Snack. Ne. Máme muchu, ty vole. Jdu zabít. Šnícl. Šnícl, máš ještě 2 pokusy. Ovoce. Ne, jsi blázen. Je to jídlo. Dám ti 3 rady. Je to jídlo, jí se to s bramborama a máš to mega rád. Sám. Nope! A už to byla tvoje 3. možnost. Je to rýzek, žížek, prosím, máš žížek, chápeš, ne? To by měl vědět každý, i když já jsem byl v 8. a prostě vůbec jsem to nevěděl, prostě taky znám slovíčko. A prostě Kiron, ten je, teď jsem chtěl říct na ruštině, ale ten je taky na němčině a prostě věděl taky toho víc, to byl sotva, to ještě nebyl ani to, ještě prostě neměl němčinu a už věděl prostě mega moc slovíček německy, takže jako, ale šnicl je řízek. To je druhý slovíčko. Je mi jaso. Je mi jaso. Je mi jaso. Říkám to dobře. Já dobré gavary por... Par rusky. Já. Teda da. Jak to bylo? Mi jaso? To je maso, ne? A víš, protože ty mi dáš úplně lehký slova. To je takový prostě viditel. Zkus mi dát nějaký těžký. Tak já ti dám moje další německé slovíčko, nejvíc easy, teda aspoň pro mě, halo. Čau. Jsi f***. Tak prostě normální člověk by řekl třeba při telefonování, že prostě zvedáš mobilem a co, on řekne čau prostě. To jsi ode mě slyšel nebo to víš? Ne, to jsi typl. To jsi typl, jo, tak to máš tak dobrý typ, kámo. A ty jsi hrozná potvora. Tak, počkej, teď dávám já německý slovíčko, že? Ne, teď jsem ho dal. A tvoje třetí ruský slovíčko? Je paka. Hej, počkej, to je, to jsi mi říkal, to je něco, to je tak nějaký pozdrav, ale to je přiloučení, ne? Prostě, no. Čau, přiloučení. Jo.
Ha, mám 3 body, kámo, mám 3 body, úplně nejvíc easy, normálně, ty máš jen jeden bod, takže úplně nejvíc like a boss, vyhrál jsem úplně, wow, ale, ok, dám ti moje třetí slovíčko, který nevím, protože to je úplně random, tak moje třetí slovíčko je, taky prostě, takový dá se říct easy slovíčko, už jsem ti ho několikrát říkal, prostě mohl bys to vědět, takže, nevím, jestli tam je DA nebo D, ale já si myslím, že tam je DA, jestli to tam není, tak se omlouvám, ty členy mě nikdy nešli, ale prostě hund. Už jsem to tolikrát říkal, to bys měl. Pes. Vidíš, to je takový, no, ale dobře, dobře, a kace? Kočka. Vždycky prostě, kočka, pes, ano. OK, takže každý si dá ještě jedno slovičko, protože to je, bych řekl, tak trošku kratší, tak nějaký takový závěrečný poslední slovičko. A ty, řekni, dělej, a nesmí to být zase jednoduchý, prostě musí to být takový, no, ne easy, ani ne hard. Sabáka. Typo, sabáka? Sabáka. Sabáka, to je jak tabáka prostě. Sabáka. To je batoh, ne? Ne. Wow, sabáka. Sabáka, hej, to mi nic neříká. Mrkev? Ne. No tak mi dej nápovědu, dej mi 3 nápovědy. Je to domácí zvíře. Zvíře, říkám 3 a ještě 2. Pojď, nějak ho popiš, ale úplně prostě, že to bude pes. Je. Je to pes? Jo. Úplně, sabáka. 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 To je hrozný slovíčko. Sabáka. Pšt, neděje chytrý, jo. Tak já jdu, moje poslední díkéze. Myslím, že tam je D, by the way. Díkéze. Co? Ty jsi blázen. Ne, není to dick. Už mi není napověd. Jídlo. Jídlo, pizza. Bylo, no má pizza nebo pizza bych řekl. No ale ne, je to žlutý. Je to žlutý jídlo. Brambory. Nope, díkeze rovná se sír. Sír není žlutý. Je sír je bílej. Žlutý. Ale ne, já nemyslím mazací, já myslím ten plátkovej. No, bílej. Žlutý. Bílej. To je jedno. I tak bys to nevěděl. Kdybych řekl bílej, tak bys řekl vajíčko. Ale OK, to by bylo tady z toho, to vydá všechno. Nějak to bonusový. Nějaký to bonusový slovo bych to nějak zakončil teďka, jak jsme řekli, protože 3 slovička bych to viděl, že to bylo asi dosti krátký. Ale pokud chcete víc videí z Brachorče, házejte like. Pokud byste chtěli druhý díl němčina versus ruština, tak nechci zase nějak nastavovat hranici lajku. Snad se vám toto bude mega líbit tady toto video a když tak bychom mohli natočit další díl. Mě toto video bavilo točit a bylo taky dosti zajímavější můj názor. No, já bych to komentoval stejně. Lol, like mám dobrýho bratra. Aspoň ještě mě podporuje. I když dává mi dislike na videa. Ne, nedává. Ani nevím, jak se na YouTube jmenuji. OK, to je jedno. Nekouká se na moje videa prostě, protože nemá jak a na čem. Jednou si pamatuju, když si popustil prostě moje videa v televizi, kdy tam tak přišla mamka prostě a on úplně těho, já jsem ho málem zabil, jak jsem byl naštvaný prostě. On má si pustit televizi, můj kanál, prostě moje videa, takže to je jedno. Ale pokud se ti toto video líbilo, nám se mohli dít like. Určitě můžeš napsat nějaký koment, který potěší, můžeš toto video sdílet, pokud se ti líbilo. Pokud ještě u mě nemáš přihlášený odběr, tak hoď odběr. A my se uvidíme u dalšího videa, tak teda zatím čus čus. To bys nepochopil, víš jak, já mám takový outro, že? Zdar, vypadni, posrát mi video, vypadni. Už se mnou nikdy ve videu nebudeš, vypadni, vole, chceš vyprášit, koži. Hej, drž hubu, hej, ještě štěstí, že jsme na začátku dědečka, že máme strašně rádi a tak, vydal na mé lidi nevěří.